Hezké dopoledne. Vidíte titulek a asi se divíte. Čekali jste velkého klauna a možná vidíte klauna jenom. Ale až vám představím zbytek týmu, tak pochopíte, že jsou mezi námi velcí kluci. Já tady nebudu mít určitě prostor vám představit celý ten tým, ale i jak pan Korček, i my tady budeme vlastně v té mezipauze, o kterou vás nechci okrást na 11.10, pouze pár slajdů, které projdu. Na úvod chci říci, že mám strašně rád tuto akci, vlastně ze tří důvodů. To první je kvůli organizátorům. S CZNICem jsme navázali velmi hezký vztah a moc krát děkuji za pozvání. Ten druhý důvod jste vlastně vy, lidé, kteří chodíte na tyto konference, odborníci, a já doufám, že se spoustou z vás se seznámíme a možná budeme spolupracovat na tomto projektu. Ten třetí důvod je takový trošku zvláštní, týká se tady slečny, která natáčí, protože když jsem tady byl před rokem, tak jsem se potom viděl z profilu a začal jsem cvičit. Ale tento rok se to vyřešilo díky tomuto stolíku, takže za to děkuju. Pojďme na tu prezentaci. Ona v některých částech bude hodně podobná, jako měl pan Korček, a myslím, že i ty dotazy, které tady padly, tak budou směřovat a budu odpovídat hrozně podobně. Tak, doufám, že to nastartuju. A pomůžu. No a tady máme trošku problém s rozlišením. Tak, teďka nevím, co s tím mám dělat. Co to posunout? Ani ne, spíš jako, že to nepůjde vidět. No, o to bude zajímavější, že ty první písmenka neuvidíte a budete muset velmi dobře naslouchat. Toto je pouze program, co jsem si připravil. V každém případě je tady napsáno, že jsme spin-off Jablotronu. To slovo spin-off je takové zvláštní, ale prostě jsme lidé, kteří dlouhodobu pracovali v Jablotronu a rozhodli se, že si založí vlastní firmu. Nebyli jsme tak odvážní jako CZNIC, abychom šli do crowdfundingové kampaně, tak jsme za ten crowd zaměnili Jablotron, plus jsme pustili pár vlastních peněz, no a řekli jsme si, vybudeme firmu, reálnou firmu. Nechceme ani být vnímáni jako nějaký startup, my opravdu chceme existovat věčně. K tomu nám dopomáhej každý, kdo může. V každém případě těch pět základních atributů toho systému popíšu za chvilku a taky se dotknu lehce technologie. Není tady tolik prostoru, abych to probíral konkrétně. Mám tady ale svoje kamarády, přátelé z týmu, a ti, když tak o té přestávce, dokáží zodpovědět každý dotaz, který budete mít. Nakonec překvapení, spíše taková informace pro turisty. Pokud se dneska dozvěděli lehce negativní zprávu, že turist dostanou o něco později, tak možná je potěšíme tím, že zase na oplátku je možná jakoby naladíme pozitivní zprávou, že máme připravené určité výhody pro tyto turisty. Tak na tomto slajdu bylo zvláštní to, že můj kolega Pavel Hübner, který tady sedí, tak mě upozorňoval, bože, nedávej tam Microsoft. To se nebude nikomu líbit, ale vidíte, že tady je krásný obrázek, že i v této organizaci se to mění. A já chci říci, že když jsme začali spolupracovat, tak tato organizace Microsoft, zejména přes Štěpána Bechyňského, tak nám docela pomáhá. Protože to, čím my se zabýváme, tak je hodně svázáno, že chceme být v objektu a že ty věci nad tím, cloudy, aplikace a tak dále, nechceme řešit, spíše integrovat. V každém případě to, co je novinkou v Jablotronu a i pro mě, jako člověka, který se nikdy v té oblasti nepohyboval, je, že celý ten projekt je svobodný, otevřený, a možná to je i důvod, proč tady jsme, protože kdyby byl uzavřený a nesvobodný, tak bychom tady k příležitost prezentovat nemohli. Ty ostatní věci vidíte, vybírali jsme nástroje, které všichni znáte a dokážete s nimi pracovat. Také věříme, že komunita nám pomůže tento projekt rozběhnout mnohem rychleji. My sami pracujeme toliko můžeme, co nám dovolí naše zdraví, věk a manželky. V každém případě ta bezpečnost, která tady padla, vlastně myslím, že tady někdo se tady dotazoval ohledně projektu BeOn, my jsme museli. Museli jsme, protože pocházíme vlastně z oblasti, která se tímto zabývá, je z toho živá, takže od prvou počátku věděli, že to bude něco, na co se hodně zaměříme. Opět tady vidíte několik odborných výrazů. Já bych je vám dokázal zodpovědět pouze tak jenom plošně, ale mám tady k
opět kolegu Michala Milpachra, který vlastně je architektem tady toho systému a určitě vám rád řekne, jak to vlastně stavíme a proč to tak děláme a proč si myslíme, že je to tak správně. Ptali jsme se zase odborníků, kteří se vyskytují v České republice, co si o tom myslí, o tom, co máme připraveno. A když se podíváte na náš web, tak tam budete mít testimoniál od Michala Valáška, který doufám je uznávanou kapacitou v této oblasti a on sám byl překvapený, jak jsme to vymysleli. Takže pokud byste potom chtěli mít ty dotazy, tak spíše jakoby na tu přestávku a dokážeme to rozpitvat úplně až na poslední byt anebo aplikaci, jak to děláme. Ty všechny ostatní věci jsou s tím hodně spojeny. Musíme opravdu muset vybírat i přenosové technologie tak, abychom právě zaručili tu bezpečnost, abychom dokázali dobře zabezpečit všechny ty části. Takže možná to překvapení, že komunikujeme taky vlastním protokolem, byť otevřeným a každý se na něj může podívat, tak je jedním z důvodů, proč jsme tady do tohoto šli. Možná klišé, ale i v této oblasti se Jablotron prosadil tím, že se snažil své výrobky dělat vždycky uživatelsky jednoduché. Někdy se to podařilo, někdy ne, ale je to jedna z věcí, která samozřejmě je hrozně důležitá a my se na ní zaměřujeme. Takže vidíte, že se to hodně i shoduje s tím, co tady říkal Pavel Korček. Musí to lehce instalovat, musí to lehce používat, všichni to musí pochopit. A k tomu máme ale krásné nástroje, které v současnosti jsou to videonávody a tak dále. Možná to, co je nejvíce, čeho já si budu jakoby vážit a doufám, že to oceníte, je to, že celý ten náš projekt je postavený tak, vlastně, že bude poskytovat 24/7 podporu. To znamená opravdu ve chvíli, kdy budete pracovat a někteří z vás jsou noční ptáci, tak budete moci se dotázat a my vám pomůžeme, abyste ten vlastní projekt, na kterém pracujete, posunuli, abyste nečekali. Budeme zkoušet reakční doby, tým se rozrůstá, ale věřím, že to zvládneme. Takže nikdy nezůstanete uprostřed něčeho zoufalí. Proč to děláme? No, protože potřebujeme tu zpětnou vazbu, potřebujeme se dostat zpátky a napravit to, co jsme teda udělali špatně, že jste to nepochopili, vy chytří lidé, co potom mají dělat ti ostatní. Pak ukážu některé obrázky, možná mezi vámi jsou takzvaní pájkaři, nevím, když tak se zkuste přihlásit, kdo miluje tady, když tady hlásí, super, ale za stolik to není. Nabídneme samozřejmě i tuto možnost, naše modulky, které budeme dodávat, tak jsou i pro tento druh člověka, tento typ, ale v zásadě jsou to všechny modulky, které nevyžadují ani pájení, ani drátování. Tím se chceme taky odlišit. Uvidíte, jak to děláme. Budeme rádi za vaši zpětnou vazbu. Třetí pilíř, třetí zásada, třetí atribut toho našeho systému je rozšířitelnost. Taky tady padlo. Je tomu tady ten krásný obrázek, který taky byl řečeno, že neprojde. Nevím, jestli přesně vystihuje to, co chceme nabízet, nebo co nabízíme. Ale je to opravdu stabilnicový systém, který by měl být srozumitelný všem, však na rozhraní, však na dokumentace kompletní, tak, abyste si mohli s tím potom dál pracovat. Je možné, že spousta z vás bude spokojená s tím, jak to dostane, podle videonávodu si nastaví celý ten systém, ale někteří z vás si s tím budou chtít hrát a doplňovat, jak funkce, jak nastavení softwaru a tak dále. Takže toto od nás očekávejte, na tom vlastně teďka usilovně pracujeme. Je tady jeden jedna oblast, kterou se určitě odlišujeme od kolegů z Brna, a to je to, že opravdu se nepouštíme do té části cloudu a tak dále. Jsou tady obrovské platformy, analyzovali jsme to, prostě ta představa toho, že budeme úspěšnější než tyto velké firmy, anebo i střední firmy, které dneska zainvestovaly nemálo prostředků, všetně Jablotron, který provozuje vlastní cloud a my vidíme ty náklady, to zabezpečení, co to všechno vlastně znamená, když máte připojeno desítky tisíc klientů, tak jsme si řekli, do toho nepůjdeme a spíše teda spolupracujeme. Určitě uděláme první integrace a pak budeme očekávat, co třeba právě lidé z Microsoftu připraví a zase je tam známá osoba Honza Pospíšil, který nám tady v tomto hodně pomáhá. Pak je tady otázka krabiček.
Je tady název housing, nevím, jestli je správný, prostě, ale je to takové, taková zvláštní záležitost, protože všichni ti, kteří bastlí, mi řekli, krabičky nejsou. A když jsou, tak jsou špatní, jsou nehezký, anebo jsou příliš velký, příliš malý a podobně. Tak vězte, že my pracujeme na, aspoň doufám, takovém hezkém, zase stavnicovém systému krabiček, do kterého chceme investovat a nabízet to nejenom teda pro použití s našimi moduly, ale obecně třeba i pro senzory Vion a podobně. Tak, abyste si je mohli vlastně dotvářet sami. A to asi k rozšířitelnosti. No a tady poprvé vidíte, pokud jste teda nebyli dnes ráno už na našich stránkách, vlastně takový základní stavebnici, jak to vlastně děláme. Ten čas nám teďka asi neumožní, abych popsal veškeré ty moduly. Na druhou stranu máme to tady fyzicky, takže se na to můžete šáhnout, byť nemáme stánek, ale budeme se tam někde potulovat u kávy, takže vám to ukážeme. Jenom úplně nahoře, co vidíte, ten červený modulek, tak to je takzvaný core modul, ten hlavní, na kterém máme implementováno jednak rádio, jednak paměti, čipy a tak dále, to vlastně ten mozek toho všeho. A to ostatní je taková skládačka. A pokud vidíte takové ty malinké modulečky, tam, co tam, které my říkáme tagy, tak to jsou jednotlivé senzory. Takže vy sami si budete moci skládat ty sestavy a rozhodovat o tom, co vaše ten konkrétní produkt vlastně bude měřit, případně ovládat. A tady vidíte pinové lišty, takže si to jednoduše zacvakáte. Opravdu přijďte si to vyzkoušet a dejte nám zpětnou vazbu, co si o to myslíte, jestli to je správná cesta. My zatím po těch prvních představeních si myslíme, že to správná cesta je. Je tady ještě vpravo krásný modulek CO2. Je to něco, co tam vycházíme vstříc panu Filipovi, který říkal, kdybych si měl něco změřit jako první od vás, tak by to mělo být koncentrace CO2. Vím, že máte u vás doma. Takže jsme připravili, je to taková novinka, je to hlavně novinka v tom, že je to opravdu velmi přesný senzor CO2, ale zároveň dokáže pracovat na baterky. A možná to je věc, kterou jakoby tady jsem nezmínil, ale my hlavně se soustředíme na ty bezdrátová řešení, protože zase je to věc, kterou se Jablotron odlišuje od ostatních a my tu zkušenost, to know-how využíváme. Spolehlivost. Říkali jsme si, jak můžeme teda jako říci, že fakt nám záleží na tom, aby to správně fungovalo a nenapadlo nás nic lepšího, než prostě, že opravdu do toho půjdeme, nabídneme něco výjimečného a to je ten čtvrtý bod, desetiletou záruku. Možná jako šílenství v elektronice, ale my věříme, a Jablotron to vlastně dělá, byť skrytě, mění věci po 20 letech, pokud se to dá nějak ještě opravit, vyměnit. Že to je jedna z těch věcí, která vás bude hodně zajímat na začátku. Proč si nekupovat věci někde z dalekého východu, případně od pokoutních obchodníků a proč možná trošku od pár korunek zainvestovat více, protože budete mít vždycky jistotu, že na druhé straně někdo, kdo opravdu bude s váma soucítit, že se vám to pokazilo a bude vám to se snažit vyměnit, napravit. Takže to je v tom klad. To všechno ostatní vlastně jsou jenom nástroje k tomu, že vybíráme komponenty jenom od prověřených dodavatelů a tak dále, že vyrábíme u těch, kteří také dbají na kvalitu. Opravdu nebojte se nás potom zeptat, všechny dotazy vyslyšíme, je to pro nás hrozně moc důležité. Tak, to bylo těch pět základních atributů, na čem stojí vlastně náš projekt. A teďka k technologii, k tomu můžou potom padnout dotazy. Nevím, jestli je teďka správná chvíle na to jít po těch jednotlivých, ale jednu věc tady zmíním. Bezdrátovost, toto frameční pásmo, případně nepoužití Sixloupe na dalších. My jsme s kolegou Pavlem Hübnerem to docela dost analyzovali. Jezdili jsme po všech dodavatelích komponent, po všech těch asociacích a podobně. Nemyslíme si, že vznikne nějaký jednotný standard v rámci té komunikace v objektu nebo mezi těmi senzory. Protože každý senzor vyžaduje něco jiného. Některý vyžaduje, nebo klidně si může dovolit být napájen bez baterie a podobně, jako napřímo. Takže tyto věci nás vedly k tomu, že i my sami jsme trošku upravili některé standardy. Na druhou stranu, to, co potom leze z toho našeho zařízení, z té naší gateway, takže něco, čemu rozumíte. MQTT, JSON a ty věci jsou zase popsány, takže si s tím můžete pracovat. My tu integraci dotáhneme, ale v každém případě toto už vlastně vám umožní integrovat to buď s těmi známými platformami, případně si s tím dělat, co chcete. Dal by se říct, že my končíme tam, kde dneska to máme zpracováno do Linuxu a proto je logické, že vlastně
tím hubem, který by měl být potom tou spojkou do internetu, u nás je například router Turis nebo Turis Omnia, případně Raspberry Pi, případně váš počítač s Linuxem. My se o to jakoby dál nebudeme starat, ale budeme se snažit hledat ty správné konfigurace, to nastavení. Jdeme se tam, jak se na tom časově, je to v pořádku? Pět minut. A už jsem tady zmínil Microsoft a tak dále, tam se asi jsme nejdál, jakoby jednak s Amazonem a jejich web services a tak s Microsoftem Azure IoT Hub už jsme dokonce jakoby to dotáhli až do toho Power BI, takže i tam se vidět, že je to jedna z cest, jak vlastně potom pracovat s daty, jak je vizualizovat a tak dále. Tak k harmonogramu my začínáme. Nenarodili jsme se jako lidé, ale jako firma jsme vznikli před pár dny, ale pracujeme vlastně na tom projektu už několik týdnů. Máme rozmyšlené skoro vše, co chceme dělat, a věříme, že s tím, jak nastoupí nebo jak začne distribuce Router Turis Omnia, tak i my budeme schopni posílat první kusy našeho hardware. Samozřejmě s nějakými omezeními a taky budeme otevření. Řekneme vlastně, co funguje, co nefunguje. Jo. Ale v každém případě budete moci už snímat data, budete moci s nima pracovat a případně integrovat s těmi platformami, které si vyberete. To, co bychom chtěli potom, jako, o čem budu mluvit na dalším stádiu, je vlastně zvýhodnit ty, kteří vlastně už jsou s náma delší dobu, jak teda v projektu Turis nebo potom v Turis Gadgets. Celý plán je začít v září, je tady teda 1.9., ale bude to někdy na podzim, kdy vlastně spustíme oficiální stránky. Když dneska půjdete na naší stránky bigcloud.com, tak vlastně uvidíte takzvanou tu landing page, takovou tu úvodní, kterou vlastně informujeme, že jsme zahájili svoji činnost, jaké jsou naše cíle. A samozřejmě prosíme lidi, aby se přihlásili pro to, aby potom mohli dostávat pravidelné informace o vývoji v rámci toho našeho projektu a o aktualitách. Ale 1.9. vlastně už bude plnohodnotná stránka, která bude ukazovat nejenom teda ty naše moduly a umožní jejich nákup, ale hlavně bude ukazovat use cases, bude ukazovat ty konkrétní případy toho, jak vlastně lidé používají tento systém, co tím zautomatizovali, jak si ulehčili život nebo neulehčili. Já se omlouvám, tady asi možná tu kolegyni i potkám, ale stále jsem to někde z internetu, je to vaše kolegyně, ale líbilo se mi to, že to je taková správná turistka. To, co my připravíme, a nejsou tady teda konkrétní ceny, byť se o ní můžeme bavit, všechny ty modulky, které jste viděli, jsou v řádu 100 korun, tak ještě tam vlastně uděláme zvýhodnění pro ty turisty, že to zabalíme do nějakého balíčku, tak aby opravdu jste cítili, že tam je nějaká ještě dodatečná podpora. Nebudeme za to nic chtít, věříme, že sami nám dáte zpětnou vazbu a řeknete, co si o to myslíte, jak vám to funguje, nefunguje, případně celý ten systém vylepšíte. Tady já můžu slíbit za nás všechny, za celý tým, že budete mít VIP osobní podporu, přímou, neschováme se žádání, prostě dostanete klidně kontakty na nás, volejte kdykoliv. Samozřejmě máte možnost stát u zrodu. Těch firm, těch spin-offů, které Ableton založil, tak co vím, tak jako skončil jeden, což byl Album Team, který přišel s perfektním iPadem před iPadem. Takže to nevyšlo, ale ty ostatní jakoby dál existují, takže věřím, že i tento bude existovat a že začínáme moc hezkou cestu. Pokud budete chtít, tak se podívejte na stránky Big Clown, je tam klasický takový ten sběrač e-mailů. Slibuji, že nebudeme posílat spam, že vám budeme informovat jednou, maximálně dvakrát do měsíce o tom, co se děje, kdykoliv se můžete odhlásit. Pokud se zaregistrujete, tak ještě tady, vidím, že máte počítače, že jste online, tak potom zase tam u té kávy, a tady jsem přinesl nějakých 10 těchto triček s tím avatarem, s tím naším pankáčem, který něco vyjadřuje. On vyjadřuje to, že se nebojí si věci udělat sám, že nepotřebuje si kupovat elektroniku jako módu, kterou jednou použije a zahodí, ale že dokáže ten systém budovat, opečovávat a vážit si ho. Tak i s tím heslem, že bastlení nebo udělej si sám hnutí není mrtvé, bych vám poděkoval. Zároveň bych chtěl moc poděkovat týmu Big Clown, který pracuje celé dny a noci hlavně na tomto projektu.
A jestli bych mohl říct jednu jedinou věc, z čeho mám obavy, tak to není určitě z toho, že zkrachujeme, to se může samozřejmě stát, nebo že neprodáme ani jeden kus, i to se může stát. Ale jediné obavy mám, aby nás někdo na ministerstvu financí nevypnul. Tak to je všechno, dejte se. Tak než přijdu na řadu dotazy, tak já jenom upřesním, to není naše kolegyně, to je paní redaktorka z IHNEDu, která testovala a tak nějak testovala asi jak mohla všude možně, takže zdravíme do IHNEDu. Hans Ginzel, opravdu chcete zahodit jablotroní 485 drátovou, vyladěnou? Dotaz necháme do přestávky. Pan Fabík je tady k dispozici, celý jeho tým je tady k dispozici. Jak jsem říkal, jsme to časově špatně, že, pane Fabíku? Takže pojďme jíst a sejdeme se tady v 11.35. Prosím, děkuju vám. A děkuji.